Martin Gattner. Každopádně ale třeba také zmínit, že jako trenér dovedl ženy Vítkovic k titulu. A tejčí byl malonku. A Zubek na podruhé zvyšuje. A je to gol, který teď ale chyba, kterou může potrestat Marek Matějčík, no a rozehrává další útočné snažení domácího týmu, no a to končí gol. Hrají další tři utkání, respektive zápasy. Teď ale usmívá v té konverzaci s Tomášem Martiníkem. A teď mu tomu Adam Zubek. A naopak na druhé straně. Jaký Bubálek teď zakončil. Teď ale v dobré pozici utekl balónek Šmíd. Šmíd nachází Žáčka a nakonec je to branka. Zubek. Tejčík a Jan Ševesta ukázal, že se umí.